Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Ještěrky, malá stvoření, která nás dokážou velmi překvapit. Věděli jste o tom, že Elon Musk vyslal poprvé na světě ještěrky do vesmíru? Jen se podívejte, jaký má tato ještěrka roztomilý kosmonautský kostým. Tento gekončník noční samozřejmě neletěl do Mezinárodní vesmírné stanice. Nejedná se totiž o žádný skafandr, ale o mrtvou vrstvu kůže, kterou schazují stejně jako hadi. Pořád se však nemůžeme dohodnout na tom, jestli tahle kůže vypadá skvěle nebo ne. Co si o tom myslíte vy? Tento gekon byl již pravděpodobně unaven nosením staré kůže a pokusil se jí zbavit svými vlastními zuby. Zde je další gekon, který není zrovna trpělivý. Někteří si během svlékání kůže dávají takovou menší svačinku. To dává z evolučního hlediska poměrně smysl. Pokud po sobě totiž nezanecháte žádné stopy, tak je pro dravce mnohem těžší vás najít. Zde můžeme vidět, jak dokonce majitel svléká svou ještěrku z kůže. Nevím jak vám, ale mně se to zdá trochu nebezpečné. Zatímco malé ještěrky vypadají roztomile během svlékání kůže, tak to samé nemůžeme říci o větších druzích ještěrek. Podívejte se například na tohoto teju pruhovaného. Nevím jak vám, ale mě trochu připomíná toho hlavního záporáka z Kapitána Ameriky. Teď se možná budete divit, ale s takovým zvířetem jako je teju můžete udělat velice nevšední ASMR. Jen si poslechněte ten křupavý zvuk, který vydává při svlékání kůže. Oh, there you go, finally. This is so ready to come off. No, nevím jak vy, ale já bych tento druh ASMR nemohl poslouchat. Pojďme si ale na chvíli popovídat o něčem jiném. Ještěrky teju se totiž mohou pochlubit dalším zajímavým faktem. Konzumují totiž výhradně syrové potraviny jako maso a vejce. Jen se podívejte, jak je tento teju šťastný, že dostal takovou večeři. Není divu, jelikož se právě probral ze zimního spánku. Ten u tohoto druhu ještěrek může trvat i více než 6 měsíců. Po tak dlouhé době mu muselo pořádně vyhládnout, i když měl určitě spoustu zásob. Tak jsme opět na konci tohoto videa, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.